Trojnásobný světový šampion Formule 1, Rakušan Niki Lauda, po 17 letech opět usedl do kokpitu závodního stroje. Lauda je nyní zaměstnán jako sportovní ředitel u ambiciózní stáje Jaguar. A k testům se odhodlal proto, aby se s monopostem důkladně seznámil a mohl později konzultovat s piloty jeho případné nedostatky. Niki Lauda z Formule 1 prakticky nikdy neodešel, ale skutečně 17 let do kokpitu závodního stroje neusedl. Samozřejmě, jeho testovací jízdu sledovali oba dva piloti týmu, jak Ir Eddie Irvine, tak Španěl Pedro de la Rosa. A Laudovi se ale testovací jízdy příliš nepodařily. Říkal, najížděl jsem do zatáček ve stejné rychlosti jako Pedro, ale prostě se mi nepovedlo ji projet. Novináři potom Laudovi jízlivě připomněli jeho výrok, že dnešní Formule 1 může řídit i cvičená opice. Eddie Irvine svého sportovního ředitele velmi bedlivě sledoval, ale i mistr tesař se prostě někdy utne.